Tak máme tady další den. Zjistili jsme, že kousek za vesničkou, kde spíme, se kouří z řeky. Tak se tam na to jdem podívat. Tady nám přijde, že už to kouří docela dost ta voda. Takže Pájo, co uděláš? Takže teď bacha, já se jdu slíknout. Ty jo. Na mě mi nestrať čepici. Už si svoje ztratila dvě, víš? Jo, vím. Tak Pájo, jaký to je? Akorát. Je to tady dobře. Tak a dneska jsme se přesunuli. Jeli jsme 3 hodinky a z toho 2 hodiny za Reykjavík směrem na sever a na západ, na takový poloostrov. Tak jsme kousek popošli na další vyhlídku. Tady mají další džoury, tady mají dokonce 2 džoury. Dneska venku hodně pršelo, jsme vyrazili aspoň za kulturou. Jsme v nějakém místním pivovaru, měl by to být nejlepší pivovar na Islandu. A překvapuje mě, jak tady mají teda velký pivo, no. Tak je to 0,15, no. Takže to stojí asi 6 000. Což je 1 000 korun vlastně za 4 piva, jak jsem čekal teda aspoň 4,5 litry. Nicméně, tady to je pivo Eifur Piss. Asi jako čurání, ježiš, proč to tak nahlas, ale ochutnám. Takže tak, ochutnávka. Já si dám ještě jednou. A není od krokonoši teda. Tak, teďka jsme si zajeli pochutnat na žralokoj. Pochutnat na žralokoj. Takže my jsme dojeli do Shark Museum. Tak jdu jíst fermentovanýho žraloka. To je jako neuvěřitelně silně to je cítit. Má to 35 gramů tuku na 100. A bílkovinu myslím 17. Je to hodně tučný. Takže teď jsme došli k místu, kde se ty žraloci fermentujou. Vysychají. A tady to maso je vlastně jako takhle celý vidět. No, ptal jsem se, kolik toho žraloka jde sníst jako nejvíc, že tam byly jen takový malý kousíčka, jsem si dal asi 6. No a prej 100 gramů, protože to je úplně plný omega 3. A je to moc velká zátěž na játra, takže se toho jí tak třeba 50 gramů se toho běžně jí, no. Pája chtěla, aby řekl něco o těch žralocích, takže já jsem si zapamatoval, že to je jeden z největších žraloků na světě, asi vůbec největší. Může dorůstat až 8 metrů. A zkoumali to v dánské univerzitě Kopenhagen. A tam zjistili, že to je dost pravděpodobně nejstarší vůbec žijící tvor na Zemi. Dožívá se věku kolem 400 let. A ono to maso, když se, ono se, tady se jako právě fermentujou, že jo, a když by se to neudělalo ten proces, tak to je strašně jedovatý pro člověka, prý by oslepnul a nevím, asi by umřel. Nedá se to prostě sníst bez té fermentace. Takže tady se to sfermentuje a pak se ty kousíčky dají jíst, no. A ještě řekni, jak je lověj. No, oni lověj, já nejsem moc dobrý angličtinář, ale jestli jsem to dobře pochopil, tak oni vlastně lověj normální ryby. A lovej to v Reykjavíku, takže ne tady, tady to od nich kupujou. Tady to lovili dřív, že jo, jako historicky, tady na tom místě. A takže oni vlastně vyloví normální ryby
a občas tam prostě i nějaký tady ten žralok. Oni jich tady mají, myslím, kolem 60 za roky chvilovej. V podstatě ona ta voda, když je velká zima, tak teď nevím, jak to je, ale oni prostě občas chodí nahoru. Nevím, jestli kvůli teplu nebo kvůli zimě, ale jak chodí nahoru, tak oni je prostě občas omylem jakoby vylovějí a když je vylovějí, tak už nejdou snad vrátit. Takže prostě to jsou jakoby úlovky, které jsou legálně, takhle se to dělá, jich kolem 60 ročních na Islandu takhle úlově. Tak Paja mi říkala, že neviděla lachtany dost blízka. A tady myslím, že jsou dost blízko. Paja, kde mají lišky? Lišky? No. Tak ty mají tady. Tady? Tyjo, tady mají malou lištičku. Paja, koukej, tady je pigiáda. Jo, to je pořádná pigiáda, ten má 2,5 metru. Ještě potřebuje drbání. Já vím.